Z energií, já jsem už videa a jo, zapomněl jsem natočit intro, jo, jsem velice kvalitní youtuber. Odebírejte mě, pos. Lampičku, protože asi úplně nic nevidíte, minimálně mají ruku, ne. Ok, rychle sečím diamant, je chybí jenom pár diamant a můžu jít proskoumat ten stronghold, jsem mega rád, že jsem konečně našel stronghold, nice, fakt jsem našel stronghold. Doufám, že není vylukiny, protože jsou posledních pár minut a našel jsem stronghold, omega pokchamp. Už vidím knihovnu, snad to není za bariéru, snad se tam musím dostat, rychle. Takhle, kolik mám, 26 diamantů úplně akorát, a teď tamhle vidím tu knihovnu, kolik mám, a border race nero, nedělejte si ze mě srandu. Na jaký straně border, doufám, že to je na špatný, na, doufám, že se tam dostanou prostě. Myslím, že bych se tam teoreticky mohl dostat, jak to je. Jo, to tam se dostanou, však tady jsou silverfish, ale tady si vezmu. Jenom tak spawner si tady vezmu, don't mind me, vezmu si spawner a rychle. What? Co to je za díru? Fuj. Ne, jestli mě zabije selfishe, to by byla nejhorší smrt, kterou bych mohl mít. Rychle si karu. Pořád mám čas, rychle, kde to je. Sakra, tady je strašně moc poučin. Já nevím, kde jsou ty česky, jedna musí být dole, jo, tady jedna, jsem přišel zlobit dvě česky, prosím, ať tam je aspoň něco dobrýho, prosím, a nic, škoda, ach jo. Ok, druhá česka, přidám šanci. Docela dost šancí mám, ještě tam je jedna místnost, ok, tady zase nic, to žádný mě srandu. Ok, tak zkusím tady tu. Dem, prosím, ať mě nesklamej mě, prosím. Prosím, ok, tady je bariéra, snad tam nebude ta česka zrovna z tu bariéru, jestli to je česka? No tak, come on. Jest tady čest, prosím. Otevři se. Ach jo. Škoda. Velký zklamání, bohužel, co se dá dělat. Ale tak aspoň jsem našel stronghold, to jsem rád, že jsem našel stronghold, protože to se jen tak nevidí, každopádně. Ok, jde týpek. Ne, don't fight me, nechoď to mě, ne, to neplatí, se ti to umřeme oba dva. Nebo dobře, takhle to nefunguje asi, ale... Ok, jde mrtvej. Ok, jakože už do mě šel, už nebudeš utíkat, bra, už nebudeš utíkat. Týpku, stop it, už neutečeš, už máš pozdě na to. Já mám Depstrider, bra. Neutečeš mi jen tak, co máš pro mě za věci? Očividně nic extra. Aspoň si něco vezmu na sebe teda. Když už mi takhle přepad. Doufám, že máš pro ně jabka. Máš hromady jabka, jako jsem spokojený, díky moc jabka. Ok, tak pro ně asi nic máš. Ok, tak to se vezmu ten meč, ten se mi líbí. Aspoň něco. Nice. Tak aspoň to se celkem vyplatilo jedno fight, protože jsem získal aspoň nějaký armor, takže mám helmu a tadyto. Boty mám takovýhle. Ok, jdem se vždycky do enchantovat rychle, snad to stihnu, protože já vůbec nemám čas. Týpek na mě naběhl prostě. Já nemám ok, v pohodě. Už jsem si jako, že můžu si úplně. Dobrý, jdem na to. Takže kalhoty, hlavně a kalhoty ideálně meč. Ano, helmu taky ideálně, ale hlavně abych měl aspoň ty trojkový enchant nějaký. Nebo ideálně nějaký čtyřkový, no, ale to úplně si nevěřím dost tak. Pryč, ok, ty jsou agresivní. 2v1 fakt netám proti těm hráčům, fakt ne. To nemám šanci proti dvou hráčům tady těm. Si to úplně jako nevím, no. Co bych mohl, teoreticky by nemusel mít oba Depstrider. Je docela začátek hry, takže bych předpokládal, že by nemusel mít oba Depstrider, takže to bych to mohl využít nějak. Vyjde mají Depstrider. Ok, mají Depstrider, sakra. Ok, to nevyšlo úplně pade. Pánu, je to, když mě to hitel, když jsem tam měl vodu, doslova jsem si tam položil vodu. A je. Ok, musím mít full psycho. Došly mi bloky. Už mi dochází bloky, to je hodně špatný. Kolik mi dal hitu ve vzduchu? OK. Ach jo, tak ty byly hodně najetý, ty, OK. Tak jsem tady na další hře ta minula, bohužel úplně nic moc, no, jakože...
Škoda, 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 bohužel. A to, co mě tam nejvíc na tohle je to, že jsem reálně neměl dostat full damage, protože tam ten water bucket jsem trefil. Reálně tam ten water bucket jsem trefil, takže jsem dostal prostě třeba půl srdíčka úplně zbytečně. Takže bych ještě třeba nějakou dobu žil a třeba ještě něco udělal, protože ten jeden ten týpek měl srdíčko a půl. No, to se dá dělat, bohužel teď už jsem to trošku pozdě. Každopádně teď mám taky příšerný věci. Nebo nevím, jaký jsem měl věci minulou hru, ale teď mám rozhodně příšerný věci. Ty protection trojky a prostě nic moc. Teď jsou dva hráči, abych za něma šel. Co to bylo, sakra, mi jste úplně přetočila myš? Co to bylo? Kde jsou to hráči teda, tak já bych šel sám všímit. Věc, tam si mě... Ok, doufám, že nemají zapnutý zvuky. Já bych řekl, že mají zapnutý zvuky. Věc je ta, že já nemám dobrý meč vůbec, já mám úplně příšerný meč. A teď hráči mají očividně aspoň nějaký reálně dobrý armor, takže já bych chtěl zabít tady to týpka, než... A teď si rychle zastavil, teď si rychle zastavil, teď si rychle zastavil a rychle se dohýloval. A teď se zase znova rychle. Teď se zase rychle zastavil a zase se dohýloval. A teď ho nenechat se dohýlovat. A musím ho jít zabít rychle. Tak seš hovado. Reálně, fakt. Fuj, hnus. Jako, fakt sorry, ale co tady, proč to tady ten typek udělal? Fakt díky. Vyhrál jsem vás, sundal jsem vás 2v1. Úplně fairový souboj jak něco. A on utopí všechny věci, které by mi měly náležet. Tfuj. Tfuj. Vůbec jako... Ok, dobře, přestanu dělat divný zvuky. Vždypadně. tady jsem si celkem polepšel, bych řekl, protože tady full nějaký armor. Oh, hezký čest, ten se rovnou byl na sebe. A teď bych se měl dostat pryč z ty díry, protože si jsem zabil dva hráče a hlavně jsem si vylepšil nějaký věci, protože předtím jsem měl sakra sharpness 2. Ironový meč, což prostě jako nechceš mít. Nechceš mít jako zbraň. Ok, jdem jako teď jak se dostat nahoru nějak rychle. To by mohl být problém. Tak. Přemýšlím, ok, tam je border, takže teď bychom nemusí být rozhodně. Protože na border bych fakt úplně umřít nechtěl. Tak. Ok, já jsem se mohl jít ukovat jdu tam. Já jsem mohl udělat další, abych to spojil tady samozřejmě, protože mám docela dost protection dvojek, takže když si to pospojuje, tak bych mohl mít docela dost protection trojek. To je mě docela zachránila také v kapel, pravě, nebudu lhát. Ok. Tak, pojďme sem nahoru, co nejvíc to jde. Oh, emeraldy klinice vezmu, protože si bych si mohl ještě hodit. Dobrý den dál, jdem nahoru, prosím. Dejte mi kovadlinu a jde se ještě spojovat něco pořádně. Hraju dvojové dvojky, takže by to mohlo být takový pohodkovější. A tak, tady to nepotřebuju. Bodky bych se rád spojil. Helmu taky. A kalhoty úplně ne, takže budu mít full protection 4. To je fajn, to zní celkem jako fajn, to si myslím, že vůbec naprostý žádný problém, to zní divně, jako chcete vytvořit dobře, řekl bych vám, 7 nablech není hodně, to je hodně málo. Měl bych třeba víc nablech, kdyby tam ten hovát neskočil do té lávy na schvál, abych neměl žádný věc, to bylo hodně fakt. Jako kdybych se třeba snažil bojovat nebo něco, on prostě skočil do lávy. I. Co to tam to sakra je? Jak to, umřel, nevím, okej. No. Každopádně, tady máme nějaký hráč. Já bych šel na mid. Mid už je kousek celkem, protože už tu celkem stvrkla bariéra. Kubak má hacky, okej. Ale fajtí, docela fajtí. A vypadá to, že umře. Ne, tak neumře, okej, přišel to. Má tým mid, tam jsou tu dva hráči, doufám, že nemá hacky, reálně. Reálně doufám, že ty hacky nemá. Už mi za chvilku doprašit poťáky, tak já se za chvilku už vypiju. Musím se to dávat pozor, protože se mi to často stává, že na to zapomenu úplně a potom to úplně nedopadá dobře. No, já se oddalím na půl, už zase zpátky. Teď už se netočím z nějakého důvodu, předtím jsem se točil, a když když držím shift, tak to dělá tady to z nějakého důvodu, ok. To je divný. To je hodně divný, nevím, proč to dělá. Pojdu správným směrem teda. Nejdu, ale to je jedno, už jsem skoro na midu. Tak, piju poťáky, ještě ne, ještě kousek, ještě chvilku. A ne, jedna si dopiju za teď. To už. A ještě tady to. Tak, kde máme tady hráče? Tady pak máme tady Skybiza. Je tam někdo? Je tam někdo, nikdo tam není, okej. Nebo je? Je tam někdo. Tak se jdem kouknout. Ježišmarja, kdo to staví, ale tady tu Skybizu. Co to je za Skybizu? Tam ani není pořádný vchod. Co to je? Wow, to bylo jako plán jeho, jo. Okej, okay, jo, tam je ten fialový tým, který už by měl hackovat podle někoho. Jep. Dobře von.
Já to riskovat nebudu, protože myslím si, že on by to taky nechtěl riskovat, ale když musel, tak musí, že jo. Ok, to je ten tým, s kterým fightit nechci. Běžte snad někoho jiného, třeba tady toho Jakuba. Jep, přesně za Jakubem běžte. Tamhle ho máte, tam, vemte si ho, je, yeah, přesně tak. Abych měl targetovat tohle kraje, tak targetnu jeho teammatea. Proč jde ten Kuba do mě, když tady jsou dostala tým o dvou hráčích? Proč jde do mě? Tak jsi blbej? Sorry, ale jsi jako... Ach jo. proč by šel do mě, když to má teammate a ten týpek, ale je to tým o dvou hráčích, který je nebezpečný. Ok, už tam budu za chvilku. Jo, taky dole. Tak, asi neměl moc dobrý věc, co koukám. A jako co ani potřebuji, abych potřeboval, když už tak meč a ten... Plně bych nevím, jestli mám čas na toto získat a pochybuji, že by měl dostatečně dobrý pro mě. Tak pojď, Kubo. Tak já mám příšerný aim. Ale mě nezajímá, protože mám dobrý věc, sunám tě. Nemáš šanci mi udělat nějaký damage. Ok, tak vlastně máš. Týpek jde clean upovat. A jde samozřejmě do mě. Proč se mi tady to vždycky stává? Vždycky, když takhle někdo jde, tak jde potom do mě. Ok, bojujte vy dva. Vy dva bojujte. Já budu teď ten, co bude klidně pod, ok? Trošku si vyměníme role. Funguje to. Je zabit, nebo tak mám zabít, abych šel zabít tady toho, protože actually vypadá to, že umí hrát. A možná má i teammate, a to by mohlo být potom docela problém. Jo, tamhle má asi teammate, to bych řekl. Ale já bych fakt někoho potřeboval zabít teď už, protože jo, to bude jeho teammate určitě. Jop, tak těch se potřebujeme zbavit, jinak to totiž nebude úplně dobře. Musíme je zabít. Guys, běžte, naběhněte všichni na něj. Nebo na ně. Jedna, prosím. Tak. Naběhněte někdo na ně, prosím, no tak, co má on? Co má on, já to úplně nebudu solovat, hele. Pošel bych do nich, ok, tak jdou do mě, to je super. Ach jo. To úplně nevyšlo podle plánu. Ok, to nemůžu vysolovat. Potřebuji nějakou trhlinu nebo něco. Tak ještě mám nějakou dobu. Mám 4 jabka, to je můj hlavní problém. Tak je hlavní problém, že nevím, jak teď utíst. Jo, tohle asi možnost. Měli jste blokovat, guys, měli jste blokovat. Nešprutovat. Máme luk? Kdo má luk? Ok, já jsem mrtvej. Já jsem úplně idiot. Já nemám vodu, kam jsi mi zátal? Já už se fakt zblázním z té vody. Já tak nemám ratu. Proč ta voda nefunguje na těch SGčkách? Co to je? A tam dneska by to tam bych mohl naběhnout. Co je ta voda na SGčkách? Ještě what? Proč? Ale mám nick John Wick's Dick. To jsem neřekl. John Wick's Dog. Nemůžete... Jop. Úplně dneska nic moc playe. Úplně se přiznávám. Ale come on. Viděli jste. V obou hrách mě zabila v podstatě voda. Nebo minimálně zkrátila můj život. Protože v prvním videu tam jsem dostal full damage, který jsem neměl dostat. Tam jsem trefil tu vodu úplně perfektně. Ještě jsem ji stihl sebrat dřív, než jsem jakoby dopadl úplně. A v tom druhém klipu jsem měl vodu a ve skutečnosti jsem tam tu vodu neměl, to taky absolutně nesnáším. Ok, každopádně doufám, že se vám tady to líbilo. Určitě mi dát like, snad příští hra bude trošku lepší a ahoj.